mikrofonu mám Tomáše Grigera, trenéra domácích FB Bohemians. Tomáše, jak hodnotíš zápas proti Tatranu? Tak očekávali jsme těžké utkání, co se také potvrdilo. Bohužel laciná inkasovaná branka hned v úvodu, kdy jsme si nepohlídali jednoduchou rozehrávku Tatranu. Ve zbytku zápasu si myslím, že jsme byli lepší na míčku, byli jsme zkušenější, což také ten zápas jako rozhodlo. A jsem rád o 3 body určitě. Příští zápas hrajete proti Chodovu na Jižním Městě. Jak se budete připravovat? Příprava to bude jako na každý utkání. Víme, že nás čeká jeden z nejtěžších zápasů, což na Chodově určitě bude. Musíme do toho zápasu dobře vstoupit, být důrazný, pracovat stále na naší hře, určitě na ní nebudeme nic měnit a chceme pokračovat v tom, co chceme hrát. Dobře, děkuji.